Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky her a zdravím hráče, hráčky a všechny fanoušky železnice u další epizody ze hry Railroad. A dneska se podíváme na další herní mod, který je tady možný, a to je volná hra. V té minulé epizodě jsme si ukázali jízdní řád, kdy jsme měli jasně daný dopravní uzel, nádraží, měli jsme daný jízdní řád a naším úkolem bylo vlastně odbavit daný počet vlaku přesně podle toho, jak je v jízdním řádě napsaný, to znamená správný příjezd na správnou kolej a správný odjezd. My jsme dělali tu Daytonu, hele, na 98% jsme to zvládli. Já jsem tady potom zkoušel ještě East Cinch, Gateway a je jich tady strašně moc, jakoby, jo. My se ale dneska podíváme na jiný druh hry, což bude volná hra. Ve volné hře vlastně budeme mít nějaký základ, prostě jednu, dvě koleje, nástupiště, budeme mít pár vlaků a budeme se snažit vlastně ty vlaky dobře odbavovat, za to, jak je odbavíme, získáme odměnu a za tu odměnu, za ty peníze a další věci budeme kupovat, vylepšovat a zvětšovat ten náš dopravní uzel. Je tady na výběr v rámci volné hry například z takových dopravních uzlů, jako je Berlin, Glasgow, Wroclaw, Washington DC. My se ale pustíme do Prahy, protože jsme Češi, jsme z Česka, takže my se mrkneme na Prahu a podíváme se, jak vlastně v té Praze funguje ta volná hra. Jak jsem říkal, my si dáme Prahu, budeme začínat tady s takovým malým dopravním uzlíčkem, řekněme Davice, Bubny, Doxy, ale potom, jak se budeme zvětšovat vlastně za to, za každý odbavený vlak my získáme nějaké peníze a získáme za to potom ještě vagónky, buď zelený nebo červený, podle toho, jaký druh vlaku to bude. To znamená, jsou tady dva druhy odměny a za ten my si potom, za tu odměnu si budeme moct jednak dokupovat nový kolej, když se na to podíváme, tak si tady za 1500 peněz budeme moct koupit další kolej, budeme si moct koupit tady ten nějaký ten úsek, koupíme si nový koleje, spojíme si to tady s tímto autoblokem a potom třeba až tady s Vysočanama, kde si budeme moct koupit další koleje. Takže to je jeden ten druh. Pak je tady samozřejmě stavění, budeme stavět tratě, tunely, depa, budeme tady dávat návěstidla, rychlá návěstidla. No a samozřejmě mezi sebou to budeme propojovat, dostaneme se potom až na Wilsonovo nádraží, Vršovice, Krč a tak dál a tak dál. To znamená, ten dopravní uzel, který tady můžeme vytvořit, bude obrovský. Samozřejmě celý to stojí na tom, že přijímáme vlaky na správnou kolej ve správný čas a musíme ve správnou dobu odbavit. Ono to ze začátku vypadá hodně stereotypně, ale ta další měna nebo další odměna, která tady je, jsou tady ty zelený a červený vagónky a za ty my si budeme kupovat vlastně další automatizaci, další vylepšení tak, aby ta hra plno těch věcí vlastně dělala za nás. Takže to, co my si tady budeme moct koupit, tak bude třeba zrychlení té tratě. Ta základní rychlost na těch tratích, které tam teďka máme, tak je 40 km za hodinu, ale my to pak budeme moct zvýšit na 80, na 120 a potom bude mít i vysokorychlostní trať, kde třeba bude 200 km rychlost. Stejně tak tam budeme moct pořizovat autoblok v rámci toho rozhraní, tam budeme mít třeba, hele, kde to je, automatizace, jo, budeme tam mít automatické přijímání vlaků, to znamená, už to nebudeme muset dělat ručně, ale ten software to bude dělat za nás a potom tam třeba bude i automatické obracení těch vlaků a ono to pak jako fakt už bude vypadat tak, že plno těch věcí se tam bude dělat automaticky a my na to budeme jenom tak dohlížet a občas tam něco vylepšíme a pospravíme. Takže hele, to je ten základní princip té hry. Jak jsem říkal, my tady máme nějaký základ, nějaký vlaky. Jsou tady, myslím, tři vlaky, které tady jezdí v nějakým časovým horizontu. No a naším úkolem bude vlastně do toho časového horizontu vložit další vlaky, které vlastně nám jakoby zvýšují ten náš profit, který potřebujeme na to, aby jsme mohli ten náš dopravní uzel vylepšovat. Takže pojďme se na to vrhnout. Takže máme tady v Davicích na dvojku, nám přijíždí osobní vlak 10.11 a vidíme, že jede Bubny na dvojku a pak se bude vracet do Davic na jedničku. Takže pojďme to tady trošku zmanažovat. On ten začátek je strašně lehký. Jo, opravdu to vypadá tak nějak, jako řekněme, až jednoduše a stereotypně. Já už vím, že se bude vracet zpátky ten vlak na jedničku kolej, takže si to tady přehodím. Tady nám to přijede, tady dám zelenou, tohoto otočím a jedem zpátky. Tak, to bude úplně pohodička.
Tady to samozřejmě můžeme sledovat na tom jízdním řádu. Tak pojďme, dodej víc, přijedeme. To první, co teďka musíme udělat v rámci nějakého začátku té volné hry, tak odbavit 4 vlaky a pak se nám to otevře malinko dál. Už nám tady dodej víc přijíždí další vlak a to je nákladák. Pojď. A ten nákladák nám vlastně jede semka, tady to je vidět, že jede z Davis dvojky do Doxu jedničky. Jo, tady to je pěkně vidět, nákladák vlak, takhle si ho můžeme vycentrovat z Davis dvojku na Doxy jedničku. On nám přijede sem, my si tady přehodíme tu výhybku a pošleme ho hnedka dál směrem na ty Doxy. Tak já nechci, aby se vlastně takhle úplně centroval. Jakmile to tady opustí, přehodíme... Tady už hodíme závisidlo na zelenou a jakmile bude možno, otočíme vlak a jedem. Tak, zase si to můžeme trošku zrychlit, protože tady opravdu není na co čekat. Jakmile odjede, tak já už to tady přesunu, protože vím, že bude další vlak, pojede z Davids na Bubny. Zase to bude ten osobáček. Tak, kde pak seš, kamaráde, už nám tam přijíždí dvojka a jedem. Zelená a prčíme. Jo a tady už vidíme, tady se nám bude vracet a tady pojede znova ten nákladák, takže se nám tady vlastně motají, bych řekl, dva vlaky jenom. Ze začátku jenom dva vlaky, které musíme odhospodařit a jak uděláme čtyřikrát tady tyto, tak potom se pustíme do dalšího vylepšování. Tak, zastav, kamaráde. A toto všecko, co já tady dělám, se potom bude vlastně dít automaticky, takže to bude úplně něco jiného. Tak, zastav, změna směru jezdy a jedem. No, my si počkáme, až se nám odbaví tady ten nákladní vlak, čímž dosáhneme na čtvrtý a teď už se nám to stalo. A naskočily nám tady další věci, to znamená jednak máme tady těch 20 200 peněz, kterými máme do začátku a za ty odbavené vlaky prostě, jak jsem říkal, neustále získáváme další peníze a za ty peníze pak budeme další tratě a máme tady i ty vagonky, za který potom budeme kupovat tady ta vylepšení. Takže naším úkolem je teďka přijmout další zakázku a to je další věc, kterou jsme si ještě neřekli. Vlastně my tady máme nějaký jasně zajetý itinerář a do toho my budeme vkládat nový vlaky. A čím víc vlaků, tím víc peněz. Hele, pojďme se na to podívat. Já tady postavím další koleje. Tak, přikoupíme tady to nástupiště. Jednak v Davicích, jednak v Bubnech. A spojíme ho tratí. Tak, šups. Takhle si to tady pěkně pospojujeme. Takhle, tady bychom to mohli spojit až sem a tady až sem. Takže, my jsme přikoupili nový tratě, zbylo nám 400 peněz. A teďka se pojďme podívat, v Davicích by nám měl, hele, tam ještě čas, takže my můžeme přijmout tu novou zakázku. A tady máme vlak, který 803, Davice, Bubny, Davice, úplně to stejný. A naším úkolem vlastně, to je v tom prvním, po tom přijmutí toho vlaku, tak je tam taková zkušební jízda, kdy bude naším úkolem sestavit vlastně ten jízdní řád, to znamená, na kterou koli ten kraj vlak přijede, kde bude jak dlouho čekat, na kterou přijede potom a jak bude postupovat ta jeho cesta. Takže my si tady dáme přijmout tu zakázku a nám tady samozřejmě bliká, že do Davic nám přijíždí vlak, což je ta 803. No a my dáme, že ta 803 přijede na čtverku kolej. Tak, pojďme se na to podívat pěkně, přijede nám, no a my ho necháme odjet semka do Budmu na čtverku a pak ho zase tady na čtverku vrátíme zpátky do Davis, takže to bude mít takovej, řekněme, to bude, ty brďo, jak se tomu říká, kivadlovej spoj, přesně tak. Tak, pojďme se na to mrknout, za chvíli nám přijede na dvojku vlak, za chvíli nám přijede osobáček na dvojku do Davis, jasně. Tak, ten zase pošlem do Bubnu na jedničku. Tam s tím nemáme žádný problém, počkáme, až tady tento dojede, 803, otočíme ho a povalíme zpátky. Tak, dáme mu zelenou na návěstidle a to je prostě úplně to nejlepší. Tady vidíme, že ten osobáček pojede z těch Bubnů pak zpátky, takže už si to tady zase připravíme. Změnit směr jízdy a jedem. No hele, ten začátek je fakt takový jednoduchý, tam pak bude potřeba spíš jakoby vylepšit tu trať a obsáhnout víc těch nádraží. Tak, hele,
My máme první zkušební provoz toho vlaku hotovej, takže dáme pokračovat. Tak, tady máme podmínky té zakázky a píše nám to, že jsme to splnili na 100%, to znamená pokaždé, když odbavíme tady ten vlak 803, tak za něho získáme tady těch 4000 peněz a jeden zelený vagónek. Tak, takže to bychom měli, my už máme 5 tady těch vagónků, takže pojďme se na to mrknout. Ještě počkáme, až se nám tady odbaví tento 8400, tady nám už přijíždí novej vlak do Davids, což je ten nákladák. A my už samozřejmě ten nákladák můžeme hnat přímo do těch doxů, o ten se nemusíme starat a můžeme opět přijmout novou zakázku Davidce Bubny, Davidce, protože oni tady budou takový to. Já samozřejmě tady budu některý odmítat, jako Davidce Podbaba zatím neumím jako vyřídit, ale umím vyřídit tady toto. Osobní vlak 604, sice nedosáhnu té rychlosti, ale furt nějaký vlak to bude. Takže my si zavedeme nový vlak do našeho jízdňáku, zase dáme ho na štverku a jedem. Dojedeme na druhou stranu, otočíme ho a zase ho vrátíme pěkně zpátky, tak aby jsme dodrželi ty pravidla a sice on chce jezdit Davidce Bubny, Davidce, tak. Jedem hoši, tady jakmile nám ten nákladák přejede, tak tady už si přehodíme vyhybku, protože víme, že další vlak bude osobáček do Bubnu, tady z Davids. Můžeme mu dát už klidně zelenou, to je úplně na pohodičku. Tady si budeme hlídat tu 60-40, změníme jí směr, pustíme návěstidlo a valíme. Máme 16 300 peněz a 11 tady těch bodíků, takže se pojďme podívat na nějaké to vylepšení, které bychom si mohli pořídit. Takže to, co mně by se docela líbilo, tak jedno z těch vylepšení, které bych chtěl, tak je tady ten autoblok. Jo, to znamená ten autoblok, ne, to není on, pardon, automatické trasování, tak přesně, takže já si pořídím automatické trasování, hnedka si pak ukážeme, co to je, ale to nám bude pěkně nastavovat tu trasu v rámci toho vlaku, takže to je jedna věc, kterou si pořídím, ještě mě zbývá 6 těch vylepšení, tak otázka je, jestli já bych nemohl, hele, ono to trasování bude, počkej, tady je ještě jedna věc, kterou bychom chtěli, lalala, olala, jo, automatické, my si dáme automatické přijímání vlaku, to stojí 5 zelených vagónků a ještě teda potřebujeme, ok, jo, teď si dáme automatické přijímání vlaku, což bude super, protože automaticky nám to bude přijímat ty vlaky, to bude první nějaká automatizace, kterou my v rámci toho našeho dopravního uzlu přijmeme. Tak, takže první věc, co my teďka uděláme, tak bude a sice to, že vylepšíme tady toto. Pojďme na stavbu, můžeme postavit tady toto automatické návěstidlo, my si ho dáme tady sem, takže tady jsme dali automatické, už máme jenom 8300, to je škoda, protože ono stojí 10 000, takže chvíli počkáme, až budeme mít další 10 a postavíme si to automatické návěstidlo i na druhou stranu. OK, hele, to je výborný, to je skvělý, tak. Takže pojďme na to, my máme v tomto nádraží už zaplé automatické přijímání vlaku, takže my vlastně se můžeme teďka podívat, že nám pojede osobák na dvojku, takže si to vyřešíme, tady si dáme další osobáka, vím, že tady nám pojede další osobák, otázka kdy, hele, ono to ještě bude chvíli trvat, že bych tady ještě přijmul další vlak, Davidce Bubny, Davidce. Wow, no jasně, že přijmu. Tak, pojďme na to. Vidíme, že nám přijíždí další vlak do Davids a můžeme to odbavovat. Tak a tady to teďka bude frče, necháme to na té 15. Osobák 10.22, osobák 37.00. Musíme si pohlídat jenom to otáčení těch vlaků momentálně. Tady si přehodíme vyhybku. Tady už dáme návěstidlo na zelenou, tady to otočíme. Naším cílem je teďka získat jeden červený vagónek, ono to chvíli potrvá, ale to půjde a tím potom získáme tu možnost toho automatického obracení těch vlaků, s čímž se nám zase ta hra velikým způsobem jako zautomatizuje. Tak, pojďme je pustit na druhou stranu, úplně na pohodu, tady nám to dojede. Já už tady podle jízdního řádu v Davidcích vidím, že pojede ten nákladák,
Takže tady už můžu klidně připravit tu cestu pro ten nákladák. A vidíš, že vlastně pomocí tady toho automatického návěstidla se mě automaticky přeply tady ty vyhybky. Já to můžu buď dát sem, jo, když ho vypnu, tak můžu si zvolit tady z těch kolejí, kam chci postavit tu cestu, ale já chci samozřejmě sem. A už nám sem jede ten nákladák, jo, takže to je opravdu taková první automatizace v rámci celého tady toho dopravního uzlu Brno, Praha, hlavní nádraží. Já jsem úplně Brnák jak poleno. Tak, tady se nám potvrdí další novej vlak a teďka to zase necháme chvíli běžet, protože já potřebuji získat tady ty zelené mašinky další, aby jsme mohli pořídit nové a lepší vylepšení a získat nějaký zase další prachy. Takže ono se tam malinko ze začátku táhne, ale potom to bude složitější a složitější a bude to vyžadovat víc a víc pozornosti. Tady už vidíme, že nám za chvíli přijede další osobák, čtverka, čtverka, my už si tady dáme zelenou, tady víme, že nám přijede další osobák směr Bubny, na dvojku, takže už si to tady taky můžeme nastavit a hrajem. No a pojďme se pustit do dalšího vylepšování toho našeho dopravního uzlu, ono to tady chvíli jsem to tady nechal běžet, takže další věc, kterou potřebujeme, tak je tady ty nákladní vlaky. Potřebujeme odbavovat ty nákladní vlaky, protože za nákladní vlaky získáme ty červené vagónky, takže to bylo za, hele, mám pocit, že 5, zbyly nám 2, máme 23 tisíc, takže uděláme další nákup, to je docela rozumný, pardon, já jsem si to spletl, a koupíme tady tu kolej v Bubnech, v tom mám jasno. A koupíme i, hele, tady tuto ještě asi kupovat nebudem, přemýšlím o tom, můžeme samozřejmě koupit další kolej v Davicích. Hele, uvidíme. Další kolej v Davicích asi nevím, jestli chcem, my samozřejmě chceme dál postavit tu trať, takže šups. Hele, my to tady trošku překopeme, jo. Náš dopravní uzel máme malinko překopaný, koupil jsem další koli, takže uvidíme, ta se nám bude hodit totiž na ten nákladní vlak, na který my čekáme, jo. Já už to samozřejmě mám trošku nakoukaný, takže my potřebujeme, aby nám sem přijel ten nákladáček. Toto nemáme, Masarykovo, Podbabu taky zatím nemáme, Wilsonovo taky nemáme, takže na to ještě nemůžeme reagovat, Davice, Bubny, hele. Já už tady nemám moc jako prostor dávat nějaký další vlak, který by jezdil z Davice Bubny a Davice Podbaba. Já to momentálně neumím odbavit, potřebujeme nějaký další peníze, aby jsme si propojili jiný nádraží. Takže, hele, trošku jsme to tady vylepšili a zase potřebujeme nastřádat další zelený vagónky na to, aby jsme mohli koupit další automatizaci, funkci, která nám pomůže v rámci té automatizace a to bude to automatický obracení těch vlaků. Já už jsem tady pořídil nový návěstidlo, takový to s tím přenastavováním trasy, takže to je super, že to už se nám bude dělat automaticky a tady opravdu, hele, DOX, Libeň DOX, to my nemáme, takže to neřešíme, tady nám jede další vlak a ten víme, že ze čtverky vždycky z Davids to používá, posíláme na ty Bubny. A je momentálně opravdu úplně jednoduchá záležitost. Myslím si, že to automatické odbavování, obracení by mělo stát 4 zelený, takže teďka se k němu jako nádherně dostaneme. Tady nám jede ten nákladák, Richtig, takže ten... Počkej... Co se tady děje? Proč nám to nejde tady nahoru? Aha, jo, pozor, tak tady musím udělat jednu přestavbu, OK. A sice tady. Nevím, jestli to půjde, no. To je blbý, tady to mám teda špatně postavený. Tak počkej, toto vymažeme, toto taky,
toto postavíme sem. Aha, toto postavíme sem. Ne, teď jsem to špatně, samozřejmě blbost, jo. Tak toto taky ne. My tady chcem stavět tady toto. Tak a toto mě nejde sem, ale jde. No, tady toto, kdyby tady nebylo, tak by to samozřejmě šlo. Hele, toto budu muset ještě popřemýšlet. No hele, nechám to zatím tak, samozřejmě ono to půjde. Tak, takže toto pouštíme sem. Tento ještě naposledy samostatně otočíme, pustíme na druhou stranu a pojďme se podívat do těch vylepšení, protože opravdu bychom chtěli tady pořídit to. Jo, já na to potřebuju ten jeden červený. No, tak budeme muset získat ten jeden červený vláček. No a tady vidíte, že mě stál nějakou dobu ten nákladní vlak, proto já jsem tam postavil tu další kolej v těm bubnech a za jeho splnění získáváme hlavně ten jeden červený vagonek, mašinku, vláček, říkejte tomu, jak chcete. No a to, co my si samozřejmě teďka pořídíme, tak bude právě tady to vylepšení, což bude automatické obracení vlaků. Hele, to bude super, protože teďka vlastně už budeme jediný, co vlastně budeme dělat, tak budeme pouštět ty návěstidla. Pojďme se na to mrknout, takže tento samozřejmě ne, on to obrací jenom na těch kolejích, který dál nepokračují. Tady už si dáme zase zelenou, protože víme, že další vlak, co sem pojede, zas pojede tady na ty bubny. Tak, tady si postavíme trasu sem. On se nám pěkně automaticky otočil a zase se nám vrátí se. A teďka už to je docela za mě hodně automatizovaný a už to trošku jinak odsejpá, než to bylo na začátku. Vysočina, Holešovice, Bubny, my zatím nic tady z tohoto nemůžeme zvládnout. To další, co by my jsme samozřejmě chtěli, toto je ten nákladák, takže ten jde sem, tak bude samozřejmě nějaký, řekněme, zrychlení asi těch tratí, nebo uvidíme, já se ještě mrknu, do čeho bychom šli. Tady máme, hele, tady máme další nákladák, tím bychom získali další zelený vagónek. U těch nákladáků je samozřejmě taková zajímavost, a sice, že oni většinou přijdou těch bubnů a tam nějakou dobu čekají. Tak, takže pojďme na to, ať to stojí za to. Jakmile dojede tady toto, tak si přijmeme tady toho nákladáka, jasný, přijmout, tady nám jede do luxu, postavíme trasu a necháme si ho odvést tady na tu kolej a obrátíme ho a zase ho tam prostě necháme čekat, změnit směr jízdy, tak on se změnil automaticky. Proto jsem vlastně já přikoupil tady tu kolej, protože jsem to věděl, že to tady bude a že s tím vlakem se budeme nějakou dobu potýkat. Takže já to nechám zase chvíli běžet, aby jsme vydělali nějaký penízky, aby jsme vydělali ten červený vagonek a ještě si uděláme jedno vylepšení, případně přikoupení nějakých dalších věcí v rámci tady toho našeho dopravního uzlu. No a tady už se nám blíží pomaličku odjezd tady toho nákladního vlaku, takže my si tady počkáme, až nám odjede, sice nám to trošku